Dobré ránko. Tak, tady máme hydru. A propos hydra mi ničím jako nevadí, jo. No vůbec je mi divný, jako, že to někomu vadí, že to jako někomu ucpává pory, jak jste tady psali. Ničím by to jako ucpávalo ty pory. Asi to tak je, no. Nebudu spochybňovat vaše pleťové znalosti. Mám pocit, děvčata, že mě ty řasy držou jako čím dál víc, já nevím, jako jestli to je nějaká moje sugestce nebo co. Ale jako fakt mě připadá, že mě jako... Chápete ty, že ty kachny jsou slyšet až tady v koupelně. To je 1, 2, 3, 4, jakoby 5 místností dozadu, jo. Tak to je strašný. Elita národa. Jak říkám, elita národa. Tady se sirotila v této vesnici. A až na některé výjimky, které jsou skutečná elita národa, tady máme výběr. Ne, ale jsou tady jako, musím říct, jako, že jsou tady... Ježiš, ty vole, kolikrát jo? Já zítra mám masáž, já na to nezapomenu, pro boha. Konečně se dočkám. A ve středu jsem si říkala, že bych jela na nechty. Původně jsem jako si říkala, že dneska. Ale dneska mám velký úklid, že jo? Musíme si jako uvědomit své rituály, že jo? Dneska je velký úklid, to znamená vysavač. Jakože vyndávám velký vysavač, to je celý velký úklid. Protože jinak vyndávám každý den ten můj malý vysavač. To byste se divili, děvčata, jak on je každý den plný ten malý vysavač. Každý den. Já je potřeba nějaký štěteček ještě na ten krk. Ještě aspoň jeden, já se musím podívat. To určitě prodávají někde jako... Ano, samozřejmě. Jako štěteček na masku. A nebo jako, no je to jedno, že? Zjistím na to. Já nevím, mě to prostě na tom krku nejde jako rukama. Mně to jde hrozně blbě a hrozně mě to otravuje. Vidíte, že jsem v yoga oblečku, to znamená, že poté, co jsem si... Proč si to vlastně nenatřu třeba i tady, jako? Tady mě to asi přijde lepší rukama. Jsem poté, co se chystám jako úklid, tak potom si chci dát tu svoji jogu. Den 6, jestli se teda já nepletu, já jsem si měla napsat, v který den jsem začala, abych si to pamatovala, protože ono si to tam prostě fakt jako blbě pozná. To už jsem vám říkala. Tak včera jsme si udělali spoustu zajímavých vysílání, děvčata. A mimořádný den se teda jako nepovedl, protože to nemělo být vysílání s panem Katajámou, jak jste si některé, nebo jedna z vás myslela. Jedna z vás si to myslela, já z toho udělám některé. Tyjo, ale když si to jako zadělám takhle, jestli já bych si ten váleček od té mámy neměla vzít sem, já se jako válečku spíš večer. A teďko teda je to zajímavý, a když jsem si to udělala tím kartáčem, teda tím štětcem, tak mně přijde, že toho krému mám na sobě jako hrozně moc, jo. Přitom, když si to dělám rukama, no tak je evidentní, že oni to sežerou ty ruce, no prostě, že jo. No, teď se chci zeptat, jestli budeme dneska něco stylovat, nebo co dneska budeme jako dělat. Co dneska vůbec Cindy jako se chystá dělat? No, jako vždycky nic asi. Ale venku teď aspoň svítí slunce, takže nějaká pozitiva tu máme. Teď jste se někdo pořád ptal na tu rtěnku, takový to ráno, jak jste měli pocit, že mi to sluší. To vám děkuji, to bylo milé. Ale to bylo právě, jak já jsem přece slátala patlavku. A slátala jsem tuhle oranžovou patlavku, jestli se nemýlím, což je, děvčata, Revolution Pro Pink Last. A pak jsem na to právě dala nějakou tuhle starou mekovku, jo, buď Plum, a to jsem mám pocit říká, že ne, to není ona, anebo teda Cherish, ne, tohle ne, Cherish Satan to nebylo. No, tak asi tahle, Captive, jo. Protože nic jiného to jako, ještě tadyhle je tohle, bože, večer. Protože nic jiného to jako nemohlo být, tohle je tam od mámy, to už jsem se naučila otvírat. Oho! Teď jsem chtěla říct, no, to chci zase vidět, jak se předvedu, že se mi to asi nepovede. A povedlo se mi to.
No, já mám takový jako korálový. Ty botky, čemu jsi? Počkejte, tady to jsou od pajuchy. Je, ta vypadá pěkně, děvčata, tu bychom dneska mohli dát. Je, to se mě zajímá, ta je taková matná, suchá, tak jak to mám já rád. A tohle? Je, ta jenom vypadá matná, suchá, protože se mi nějak do něčeho asi utřel. Tak dneska bychom mohli dát teda tuhle a k ní teda, budeme dělat nějaký, jako se udělám zase do růžova prostě, no. Protože, že jo. No, ta je teda pěkná. Slaní dáme s tou, tyjo, teď si říkám, jestli s 200 desinou, anebo s touhletou esenskou, ale tahle esence bude asi světlá. Ale možná by to něco být blbý. No, tak jdem na nějakou tu nátírku, jak se to řekne, fasádu. Dáme nějakou fasádu. Dneska mě zeblí břicho. Oh. A to je asi ze smetany, nebo co? Nebo nevím. Nebojte. Nic dramatického. No, břicho mě jako přestalo bolet, no. Ale pořád mám žádanku na to Sono. Pořád jsem tam nezavolala, že jo. Pako. Tak si říkám, že by tam jako možná mohla zavolat. Tak, co dáme za make-upíček? Jo, jinak děvčata, tady tenhle od mámy, jo. Já jsem ho začala teďko používat třeba jako odpoledne. Jen tak jsem to vyzkoušela, jo. Že odpoledne si dám jako pod oči trošku. Protože on je jako fakt takový mastnej pěkně, že pod oči odpoledne to působí, jako na mě to působí dobře. No to je dostačující. Tak, flákneme tam Essence 20. Ano, ještě 6krát spadni a vyhodím tě z okna. Půjdeš normálně. Ještě si říkám, že tadyhle si dám nějaký concealer. Zatím ho asi nebudu řešit. Dáme Essence 20 a namícháme ji s tou mojí slavnou 30, která zase tady jako, že jo, vyhlásila jsem tady jako Honza za Maybelline Affinitone číslo 30. Celá komunita scháněla zásoby 30 pro šílenou Cindy, zásobovačku Cindy, která si dělá pořád zásoby všeho. Takže teď jich máme jako zásoby velmi. Tak, tady to takhle rozmrcám s tím. Jo, to vám chci říct, děvčata, co se včera stalo, jo. Anička psala komentář na to, jak jsme tam řešili tu slavnou jogínku, která rychle bere a pomalu vrací. Napsala komentář a já jsem jako zrovna, mám pocit, jestli jsem natáčela, nebo já nevím. A viděla jsem, jak tam ten komentář jako proskočil, tak jsem se potom šla podívat a nic tam nebylo. Říkám, to je divný, jsem blázen, se mi normálně zdálo, že fakt mi napsala komentář, jako, on tady žádný není. A ještě pak jednou jsem něco jako zahlídla a zase tam ale nic jako nebylo. No a za chvíli psala ta Anička, že jako, no tak to jsem teda jako úplně to, já jsem tady normálně napsala komentář a Instagram ho zablokoval, že nějaký jako porušování jako komunity, že jo, nebo tak. A já říkám, to jo, já říkám, tak to jste tam musela říct teda něco brutálního a ona říká právě, že ne, jako nic jako prostě. A já jsem říkala, tak to je možná, že mají jenom nějaký záchvat, protože někdy to, já vám třeba nahrávám příběh, jako já nevím, kus flákoty nějaký. A najednou se tam začne objevovat přesně jako, že něco kvůli, že jako něco kvůli nebezpečí naší ochraně, naší komunity. A já říkám, no to je ochraňte, protože kdyby viděli krkovici, tak jako to by jaký mohlo na ně mít jako doživotní následky, že jo, vidět moji krkovičku pěknou. Já bych taky měla doživotní následky, kdyby mě takhle někdo třeba terorizoval takovýhlema obrázkama. Nebo já nevím, možná je zakázaný nějaký jako jedno slovo, ale já říkám Aničce, říkám pro Boha, já tady mluvím jak dlaždič a to by mě museli zablokovat úplně. Což třeba není vyloučený, že to nastane, že? Já mám pocit, že Lil říkala něco, jako že je zablokována Lilian. Že je zablokována na Instači, nebo že občas je zablokována, nebo něco jako, já nevím, něco jako v tom smyslu. No a děvčata, teďko teda to bude probíhat tak, že já udělám úklid. Uvidíme, jestli vydám velký vysavač, no možná jo. V pondělí, já ho v pondělí vydávám, on už je tak zvyklý.
On zase by byl z toho celý nějaký špatný, že jsem ho nevyndala. No. Potom bych si chtěla nějak v klidu udělat svoji jogu ranní. Za sebou už mám samozřejmě všechny ranní procesy. Francouzštinu furt teď nějak tak jako matla, já si pouštím jako na pozadí, když dělám ty videa. A nějak se nemůžu zorientovat, mám pocit, že jsem se jako někde zasekla, nebo že jsem se někde jako ztratila. Už si to jako vždycky pustím zpátky a... Ale jako každopádně musím říct, že to je v podstatě jako taková trošku jako pobramborovaná italština, jo, že jako zase nevymysleli Francouzi něco až tak jako úplně jako exkluzivního. A takhle možná, nelíbilo by se mi to možná jenom jako takhle, jako jenom takhle bez ničeho. Asi ne. Je, pá, jo, no prosím, pěkně. Ty jsi tady? To tedy zírám. Kolik je hodin? No, 8.30. Jsi tady, to je jedna věc. Otázka, jestli už rozumíš lidskému slovu v tuto hodinu už raní. V tuto brzkou ranní hodinu pro tebe. Jestli rozumíš hovořenému lidskému slovu. Pajča, když minule jsme se měli sejít jo, asi v 9 nebo ne, tak ona vždycky, já přijedu, ona usměva, čau. A teď já přijedu, tupý pohled někam mezi volant a palubní desku. Ja. Co je? Stalo se něco? Ne, je brzo ráno. To mi připomíná Cindy, když jsem měla tohle, když jsem taky takhle jako stávala třeba v 9:30 nebo tak a někdo po mně chtěl, abych třeba jako v 9:30 nebo tak byla už jako funkční a akční, tak jsem vypadala takhle podobně. No, to by to, vždyť bych nevěřila, že ze mě bude takovýhle ranní pták, který jako stává... Tyjo, teď jsem si tam frkla tý růžovky, teda to zás budu. Vyspinkaná do růžova. Nikdo nemůže spochybnit. Nikdo nemůže spochybnit. Tak, hned ráno jsem děvčata nahrála na syndikatáma video, který jsem dělala včera o... No, o tom, jak vlastně se za sebe postavit nebo nepostavit. To spousta z vás taky na to tady reagovala, protože jsem vám to tady dala vlastně do příběhu. No, tak a uvědomila jsem si, že jako opravdu, když se za sebe nepostavíme, tak nás je jako víc takových, co s tím není úplně jako smířených. Tahle ta vypadá, že na to bude tmavá. Raději začneme nějakou zvolnější, sice teda touhle esenskou Charming 21. A to je zrovna taky taková, jako... Co? Furt dokola se s ní musí rajblovat. Aby jsme z ní nějakou barvu vytlačili. Dneska se mnou nikdo nehovoří, takže máme takové zase ploché vysílání. Vždycky, když to necháte na mě, jak je to takový plochý. Včera jsem sepsala ten seznam, jako co nás čeká, jo. Že Iva mě připomněla, že jako některé z nás by rády to předčítání. Já říkám, Ivo, já bych taky ráda, ale to bych musela vydržet jako, když se přiblížím k posteli, tak bych musela vydržet vzhůru díl než asi tak 5 minut, jako jo, abych mohla předčítat. Protože jinak nevím, jak by to fungovalo. A včera jsem se kvůli tomu dívala, děvčata, na ty knihy, jo. Já jich mám fakt hodně těchhle starodávných. A zase tam bylo prostě třeba jedna. Hovořil jsem s duchy, nebo něco takovýho. Je ta je pěkná tato rtěnka, kde jsem si já ji jako zastrčila. Že jsem jí někam zastrčila. No podívejte se, já jsem dneska růžová. Jsem úplně... To bych si k tomu měla vzít něco růžového. Asi tu Mickey, když jsem takhle kouzelná. Asi tu Mickey Mouse, že? Tak někdo píše. Petruška, jsou spíše dny, kdy vás rádi posloucháme a užíváme se. Dobré ránko, Cindy, pěkný vzor na tričku.
Hej, děvčato, to je moje jogové tričko. To je, to jsem si koupila tenkrát v té online herbárně. A sama jsem se jako podivovala tomu, co si to kupuju za tričko. Děkuju za to, že se vám líbí ten vzor. Že co si to kupuju za tričko, jako není ani černý, ani černobílý, ani bílý, ani nic. Tak jsem se tomu sama podivovala, ale prostě nějak... A ještě stále se mnou je. Ono má jako dobrou dílku, všechno je takový, no, jako pozitivní. Jsem si říkala, na tu jogu se hodí. No jo, Petruško, ale jako vy říkáte, že mě rádi posloucháte, no ale když nevím, co mám mluvit, tak to je asi jako... Jo, co na tom chcete poslouchat, když nevím vůbec, co mluvím. To je takové hloupé. Jakože mám pocit, že když mě nepomůžete a nemám zrovna nějaký, jakože ha... Jo! Wow, už vím. Já jsem říkala, ježišmar, já to musím říct holkám. Tak děvčata, Jošík včera ráno se přitachtal, jo. Jak on se vždycky tak přitachtá z ložnice. A prej, mě se zdálo o Putinovi. A já, jo, a co? A on. No, on tam jako takhle seděl opřenej, někde jako, že seděl Putin opřenej a... A že Josky jako přišel, nebo co, a Putin mu říkal, to je hrozně, už jsem z té války tak ve stresu. A Josky, no taky jako ukonči, ne? A Putin prej, podej mi kýbl. K Josky mu přines kýbl a Putin prej vyblil na byl celý kýbl, ještě vedle. A Josky to teda, a já, no a co, a on, no tak jsem ten kýbl vylil. A já, no a co bylo potom, on, no to nevím, to už nic. Tak jako děvčata, jo, Jošíkovi se zdají taky. A ještě včera, počkejte, včera zase něco jako zahlásil. A to ještě jsem, to jsem si říkala, ježiš, já si ty tvoje kidy budu muset psát do vysílání, jako jo, protože Putinovi přines kýbl. A co to potom ještě bylo něco, ježiš, co to bylo? Ještě něco potom jako vymyslel zase nějakou ptákovinu. A já říkám, ježiš, to je zase super volovina, papapučky, to jsem se pamatala. A to už nevím zase, co to bylo. Já si to snad fakt budu muset psát. A jinak se mně líbí, kdo se to tady navrhl, že budete psát ty moje hlášky. To by se mi jako líbilo, kdybyste je fakt někdo psal, že teďko zase byli na YouTube nějaký, jakože třeba vystačím si sama ze sebou, jo, to se mi líbí, to beru. A já bych, mě něco takového šikovného napadlo, to by se vám určitě líbilo. Ale nejdřív na to potřebuji všechny ty hlášky. Souhlasím s Petrou, to líčení je pěkné, také jemné, to vám moc sluší, co říká Petra. To něžné líčení vám taky sluší. Jsou dny, kdy mi chybí vaše očista a jsou dny, když jste jemná a to mi přijde, že vám to nejvíce sedí. Jsou dny, kdy mi chybí vaše očista, jo? To vůbec ne. No, tak super, děkujeme vašemu manželovi, že mu řekl a bude zase klid. No ale nevím, jako když se potom vybil do kýblu, takže dneska bude konečně yoga. Ne, Andy, a jinak děkuju za ten tip na to melírování. Nebude yoga, yoga už nebude. Protože dítě má to a já už jako nechci mít něco s jogínkou, která rychle bere a velmi pomalu vrací. Jako, já potřebuji, aby ty lidi byly vyvážený, když s nima jako mám být. Ale jako fakt mi s ní bylo dobře. Bylo mi s ní dobře, měla jsem jí ráda, ale ještě tím, jak napsala, že teď o nic nejde, vlastně, že jo, teď o nic nejde, jsi jenom moje klientka, která za mě zaplatila vejce, zrušila jsem ti lekce a nechce se mi tam jet, abych ti vracela peníze. Tak jako s tímhle, já si úplně nechci nic už cvičit. Já si Andy cvičím sama, já cvičím sama. S YouTubem teda takhle. Petruško, co je to ta očista pro očiska? Jo, moje očiska! Moje očiska, to mi nedošlo. Já říkám, ty vole, jaká očista? Kdy já tady provádím nějakou očistu? No, moje očiska, no až nebudou řasy, tak zase budou očiska, si myslím, no. Protože to bych byla jako vyblitý lečo. Tady tomu možná bych ještě třeba dala nějakou třpitku. Třpitky už jsme dlouho neměli, děvčata, že... A i očiska mi chvíli ale trvalo, Péťo, musím jako se přiznat, že i očiska mi chvíli trvalo. Holky, já teďko jsem si stahla aplikaci nějaký, jak se jmenuje, nevím. Je to jako skládání, je tam 6 písmen takhle dokola a vy jezdíte jako prstem takhle, spojujete jako linkou a tvoříte z toho slova, jo.
Takže tam je, já nevím, něco a třeba uděláte kus krosta. Prostě z 6 písmen, ano, vidíte, jak jsem to trefila, už jsem asi z toho tak zblbla. A ještě si chci dát trošku víc té konturky, jestli to jako nebude hezčí. A normálně, já jsem si to začala dělat a říkám, ty vole, já jsem normálně úplně blbá. Ten můj mozek je teda úplně jako v prdeli. Musím to dělat každý den, abych ten mozek jako to... Jo, protože prostě oni jsou ty písmenka, že jo, rozházený, nedávají žádný smysl. A pak tam máte možnost je povotočit a najednou třeba vidíte nějaký slovo. Jo, a vždycky jedno slovo je 6 písmený, většinou jedno dlouhý a pak jsou různý 4, 3 a tak. A já normálně a říkám, ty vole, tak to je se mnou v pytli. Tak jsem sválně to ukázala Páje. Říkám, Pájo, sleduj. A taky jako Páje, to hrozně taky dlouho trvá. Říkám, jo, tak to se mi ulevilo. Já jsem si myslela, člověče, že jsem úplně jako, že mám nefunkční mozek. To hráte i vy, ale nevím, jak se to volá. Je to super, ale hněvám se, keď nevím, na slovíčko. Ale udělejte si nějaké hodně barevné stíny, třeba žluté s těmi řasy, to bude dobrý. Jako teď, teď už je asi těžko, Petruš. Tak zejtra mi to připomeňte. No, ale to ještě vám chci říct, jo. Co se říká říct? Jo. Jako, je ta aplikace ale špatná v tom, že oni si tam vymýšlejí slova, jo. A nebo teda já jsem fakt jako Tatar, že tam je třeba nějaký... Já tam dávám slova, které fakt existujou a oni je tam jako nemají, jo. Jako třeba katr. Katr je normální, teda aspoň já si myslím, jo, že se říká, že jo, jde za katr, nebo že se takový slovo normálně používá. Tak to tam nemají, ale pak tam jako kdyby třeba mají kotr. A co jako má být kotr? Nic takového jsem v životě neslyšela. To už se mi stalo jako hodněkrát, že tam je slovo a já říkám jako, jste si ale vymysleli takovýhle slovo, že ještě to je pěkný ten drdůlek, že dneska. Já říkám takovýhle slovo, jako žádný neexistuje. To je jedna věc. A pak jako, jak já jsem zblbla z těch jazyků, protože mě tam vyskakují, oni japonský slova vlastně, když se nepíšou v té, že jo, v kanji, tak se píše normálně jako, že jo, jako třeba doko se píše prostě doko. A já, doko! A teď to jako tam nacvakám a ono, že ne, a já, a jo, to je japonský, to je hrozný. A takhle se mě to normálně jako plete, já říkám, ty, to je jako náročný, já to vymyslím, já to slovo vymyslím v několika jazycích, jo. Ale prostě na to český nemůžu přijít. Já říkám, no ty, to musím ze svou už něco jako dělat, to je strašné. Jo, já vám ji když tak to vyblejsknu, tu aplikaci. Já vám to vyfotím, jako, co to je. A je to, vlastně ty levely jsou čím dál těžší, protože jsou tam prostě jako písmenka, jako kdyby. K, R, P, Č, A, S. Jo, jako takový, jako že samý souhlásky, jedno nějaký Č nebo něco a jedna samohláska. A teď vy tam natočujíte a říkáte si, ty vole, tam furt jako já vždycky najdu krk, akr, okr, takový to, jako už si pamatuju, jo. A třeba kar, to je normálně kar, je, že jo, normálně, to tam nemají, jo, tak to si říkám, tak jako, co je s váma, jste normální? Teď to je jako, že jo, i v křížovkách, že jo, kar. No, aspoň doufám, že to je kar. Ano, ano, těž občas nechápem tě slova, odkud to je. No ale vy jste Slovenka. Vy píšete slovenské a já to mám v češtině, tu apku. Ne ve slovenštině. Takže to bych jako, vy musíte mít asi ve slovenštině, aby to dávalo smysl, ne? Tak ve slovenštině bych spoustu věcí neznal. Holky, já jinak jako prostě fakt já vůbec nehubnu? Jak je to možný? Ha. Si to vemte. No. Skandál? Jakože nic. A je teda fakt, že já vlastně nejsem ani jako v ketóze, ani v tom, nebo jsem v tom carnivore ketóze, ale jako hrozně málo tuku jim. To teď si sválně na všechno dávám jako máslo. Jenomže zase jim prostě to maso, takže to je úplně asi obrácený. No ale jako právě vůbec mi nepřipadá, že bych jako hubla. 3 týdny, to normálně bych měla mít, no tak zhruba 3 kila dole, že? A jako, je možný, že jsem zhubla nějaký 3 kila, ale jako nikde to nevidím. Včera jsem si zkoušela hubený rifle a jako žádná změna nenastala, tak nevím. Vínko, no, vínko. No, mně to připadá, že jako, teďko jsem měla asi 2-3 dny, že jako jsem, jak byla venku zima a byla jsem zavřená doma
a zatopila jsem si v kamnech a koukala jsem se na ty filmy, tak já to prostě mám, jakože už je večer, tak si u toho jako pocucávám. A zase tak to bílý, zase, no. No, vínko, no. Já jsem to hrála, ale lezlo mi na nervy, že si to ať si to vymýšlí slova, tak jsem to smazala. Ale vy přece jste těhotná, ne, numerologicky, tak možná i fyzicky to tělo chce. Ježišmarja Petruš, no to ne, to tělo může chtít, ale já to nechci. To já jsem, když jsem byla těhotná kdysi dávno, tak jsem hubla každý den. To bylo úžasný, já byla úplně jak vy, já jsem byla Petrušku normálně jak vy, já teda jsem vás nikdy neviděla, jo, takhle si to nějak představu. Jsem nosila bílý strečový minišaty a lidi říkali, ježišmarja, není vám něco? Já myslím, že na obličej a ruce a nohy, jo. Ruce, jako... A nohy, jo. No na obličej, já si myslím, jestli to není spíš ten efekt, jak si to dávám teďko takhle. Jo, protože to opravdu, ten obličej jako hodně zeštíhlý. No a jako, a jinak na obličej mně přijde, že mám najednou jako vhodně, jako tu kůži takovou, že mi visí všude víc a že mám jako víc vrásek. To jsem si říkala jako, že, to jestli tohle je teda jako hubnutí, no tak paráda. Paže. Jo, paže. No, ale včera jsem si zkoušela jedno sako a paže se mi do něj taky teda nevyšly. Nevážíte se? Samozřejmě se nevážím. Nikdo se přece neváží, když hubne. To všichni víme, že to je největší chyba štoletí se vážit, protože to je k ničemu. Musíte se měřit, anebo to podle oblečení. Jošík taky neříká, jako, že by byla nějaká hubená, ale jemu to je úplně jedno. Jako. Pro něj on vždycky, hlavně když jsi zdravá, zbytek je mi jedno. Ne občas Denicko, ale vždycky je lepší se měřit. Vážit ne, není třeba se vážit, já se nikdy nevážím. No Petruško, vy se nikdy nevážíte, ale vy 2 hodiny denně intenzivně cvičíte a sníte asi to, co já vdechnu k snídaní. No tak to se nemusíte vážit. Tak váha by jistě napsala. Nezaznamenáno. Nezaznamenáno. Přesně podle oblečení. No to je u mě těžký, že když mám všechno oversize. Tak jako si řeknu, je mi... Tak ne, jako... Ne, je... Jako když dělám ten styling, tak já to poznám většinou, že prostě se mi najednou začne víc modelů na mě líbit. Jo, že prostě si tak jako, jo, tohle se mi líbí, jo, tohle se mi líbí. Protože když jsem jako velryboidní, tak jako většinou... Jo, takže jako včera, teďko, jak jsem vám 2 dny dělala nějaký ten styling, tak to... Já když vidím na váze, jak to leze dolů, tak mě to motivuje. No, jenom, že to vůbec nemusí být, že hubnete, no. To, že leze něco dolů, to může být, že, nemá, že přicházíte o vodu nebo o svaly nebo tak. Ježíš, krasavice, obecnost. Tak už tady máme jako všechny ty, jako ředitelka zeměkoule, krasavice, obecná, no to teda. A má to ksicht? No, má. Tak dobrý. Víte jak, bez ksichtu to tady nechcem. Tady má povolenou opici jenom vybule a žádný jiný zvířectvo tady prostě nebude. Tak krasavice moje, já jdu dělat. Jo, ale já jsem si... já jsem vám chtěla vlastně o té ketóze. Tak mě napadlo, kdybych teďko... Najhorší je, keď se snažíte schudnout a někdo vám pově, že vám zmizl zadek a prsi a těž, to je super motivace. No, to jo, to bych taky chtěla, jako by mi někdo řekl, že mi zmizel zadek. Nebo, no tak u persou jsem zvykla, jsem je nikdy neměla, takže já když potřebuji, jak si je prostě vezmu, a když je nepotřebuji, jak si je prostě nechám doma, jako třeba teď, že? Velrybojdní, no, já jsem jako velrybojdní, no. Hele, dneska se mě hrozně líbí ten drdulek, ještě tadyhle mě spadla nějaká lukínka z toho, a nevím, jestli to vidíte. Tak to se mě líbí hodně, to bych takhle chtěla mít celý den. A ještě bych jako chtěla mít tady takhle jako lukínky, tu ofinku takhle jako. Tak jako ani ne jako ofinku takhle, ale prostě jako to, jako trošku tady. Jenomže když to ustříhnu, mě to bude potom vadit, ale bude mě to jíst na nervy a tak, no. Tak teď jsem právě přemýšlela, že dneska bychom mohli něco udělat s tou ketózou, ale na to potřebujeme tu vibuli, aby to jako sepsala. No uvidíme. Teďko jdu uklízet. Pozbírám koberečky, dám je do sušičky. Vyrvu vysaváč, vykopnu Jošíka, všechny procesy zaznamenány. Tak zatím čau, pa.